Společnost Vavin Ecoplastic nabízí sortiment tvarovek Natupo pro spojování polyetylenového potrubí metodou svařování Natupo, neboli čelním svařování pro rozvody vody, plynu i kanalizace. Pro docílení kvalitního svaru je nutné dodržet určitá pravidla této technologie svařování. Pro spojování polyetylenového potrubí a tvarovek metodou Natupo je zapotřebí speciální svařovací zařízení, které je vybaveno upínacím rámem pro trubky i tvarovky s hydraulickou jednotkou pro ovládání, orovnávacím hoblíkem a nahřívacím zrcadlem. Nejprve si připravíme svařovací přípravek. Do upínacího rámu pro trubky vložíme čelisti podle průměru svařované trubky. Svářečku s ohřívacím zrcadlem zapneme a vyčkáme, dokud se nenahřeje na požadovanou teplotu. Nyní upneme trubky do upínacích čelistí a zkontrolujeme jejich souosost. V případě potřeby vyrovnání se vypodloží konce potrubí. Připravíme si svařovací tabulky pro polyetylen k danému typu přípravku. V tabulce si najdeme hodnoty pro svařování konkrétního průměru trubky. Dále postupujeme dle grafu a hodnot v tabulce. Čelní plochy nejprve zarovnáme hoblíkem a prověříme, zdali nejsou konce přesazené a jsou kolmé k ose trubky. Následně čelní plochy trubek odmastíme lihovým přípravkem. Nejprve zjistíme hodnotu pasivního odporu. To je tlak potřebný pro uvedení hydraulických saní do pohybu. K tomuto tlaku přičteme tabulkovou hodnotu tlaku. Nyní vložíme mezi trubky ohřívací zrcadlo, na které přitlačíme oba konce trubek nastaveným tlakem. Jedná se o orovnávací nebo svařovací tlak. Vlivem tlaku a teploty se obě čelní části trubek natavují. Po celém obvodu se musí vytvořit návarek o velikosti stanovené v tabulce. Tím dojde k orovnání svařovaných ploch. Po vytvoření předepsaného návarku snížíme tlak na minimum, tak aby oba konce trubek zůstaly v kontaktu se zrcadlem. Od tohoto okamžiku měříme dobu potřebnou pro prohřátí vrstvy ke svaření. Po prohřátí odjedeme trubkami od sebe a vyjmeme ohřívací zrcadlo. V co nejkratším čase obě trubky čelně spojíme a pozvolna zvyšujeme tlak až na požadovanou hodnotu. Tím dojde k propojení natavených vrstev a svaření. Chladnutí svařených trubek probíhá pod tlakem. Trubky jsou po celou dobu upnuté ve svařovacím přípravku a udržujeme předepsaný tlak pro chladnutí. Po ukončení doby chladnutí je svar hotový. Vypustíme tlak z hydrauliky a vyjmeme trubky z přípravku. Zkontrolujeme kvalitu svaru zvenku i zevnitř. Správným postupem jsme docílili spojení polyetylenového potrubí firmy Vavin Ecoplastic.